To by neznal Kouka a jeho prátělku, veď i pan prezident Slovenské republiky už ví, o koho se jedná. Vztahy jsou komplikované. Rozchody byly, jsou a budou. Důvody krachu jsou různé. Nevěra, odcizení, jiná osoba, časté hádky a tak dále. Když se ale dva rozejdou v dobrém a nadále se stýkají, tak to svědčí o nějakém ne úplně zásadním důvodu rozchodu a většinou se takový dva jedinci do pár měsíců či let dají opět dohromady. To, co kazí vztahy zvláštním způsobem, jsou peníze, tedy touha po vlastní seberealizaci ve svém zaměstnání či své oblíbené činnosti. To, co tento vztah poničilo, je s největší pravděpodobností YouTube, tedy i peníze. Časově náročná aktivita, která v momentě, když člověka pohltí, se stává závislostí. Oba dva mají úspěšné kanály, na něž tvoří denně svůj obsah, a ač mají tento způsob obživy stejný, je to právě to, co je rozděluje. Jeden natáčí, jede na akce, druhý natáčí, jezdí na akce. A kde je pak ten společný čas? Ty krásné bezstarostné chvilky, které tvoří podstatu vztahu. Ty dostává jenom divák v podobě natočených videí a fotek na Instagram. Jako člověk, který má taky vztah, taky tvořím na YouTube. A k tomu mám práci, která by se dala časovou náročností přirovnat k mimo natáčecím aktivitám youtuberů, jako jsou srazy, tábory, různé akce a tak dále. Vidím naprosto reálně tu situaci, kdy jeden na druhého nemá čas kvůli YouTube. A tak vznikají nehezké hádky. Vždyť vlastně tím, že si člověk neudělá na druhého čas kvůli jakékoliv aktivitě, tím mu vlastně říká, to, co dělám, je pro mě důležitější než ty. A to zní hnusně a bolí to. Zvlášť od milované osoby. Jediný způsob, jak toto ke štěstí všech skloubit, je si jednoznačně určit čas, při kterém se bude pracovat, a čas, který budou dva trávit čistě spolu a výjimky nedělat. Ohledně rozchodu, málo kdy je to čistě vina jednoho důvodu. To se samozřejmě nakumuluje více věcí, ale ten hlavní problém je většinou jen jeden. Tedy neochota se přizpůsobit druhému, ať už pracovně, volnočasově či jiným způsobem. Vztah je o trpělivosti, pochopení, podpoře a úctě k druhému. Ten, kdo neumí, nechce nebo nedokáže dělat ústupky, ten ve vztahu nikdy šťastný nebude. Každý vztah je jiný, ale to jádro zdravého vztahu je vždy stejné. Láska, důvěra, ochota a oddanost. Nikdo přesně nevidí do vztahu druhých, pokud jde o pevný vztah. A protože nikdo nevidí do vztahu Goga s Ludskou, tak je ledacos možné. Nebojte sa, milé deti. Oni sa k sebe Danko s Ludskou možno časom vrátia. Ale měli by to udělat až v momentě, kdy si vyřeší své profesní kariéry a budou vědět, že to, co nejvíce chtějí, je jejich fungující vztah a ostatní je až na druhé koleji. Ten moment to bude krásně fungovat. Kolikrát jsem řekl slovo vztah?